Tentokrát jsem vybral hru Contra na hrací automaty, protože je to moje oblíbená hra. Ne, že bych ji hrál nějak moc často, už jsem ji pár let nehrál, ale je pěkná, hrál jsem ji na automatu. Tam, dodnes mi to připadá, jako že na automatu to mělo lepší grafiku, než tady vidím, ale prostě to jsou asi ty vzpomínky. Každopádně je to už od pohledu nejlepší díl originál Contra na hrací automaty. Potom je verze na SNES, ale tam už je to značně zjednodušení, ať už tou grafikou nebo hratelností, i zvukama a podobně. Takže tohle je podle mě nejlepší díl a všechny ty další pokračování, to má spoustu pokračování i na automaty, tak už prostě není to ono, vypadá to divně, hraje se to divně. Tohle je ta podle mě nejlepší verze, která jde hrát. A protože nevím, kde se to vzalo, tak se to různě na internetu označuje jako jedna z nejtěžších her. Já nevím, kdo to hraje, ale prostě tohle rozhodně není jedna z nejtěžších her. To je naopak, je to docela jednoduchá hra, když se jí člověk párkrát zopakuje, párkrát se to naučí, tak to dohraje ani neví jak. Takže já si to zahraju a uvidím, jestli tuhle jednu z nejtěžších her vůbec dokážu se dostat do druhého levelu, což jsem mimochodem na YouTube našel video, kde hrajou lidi, kteří se nedostanou ani na konec prvního levelu a když se tam dostanou, tak vůbec nepochopějí, jak se dostat za toho bosse, co tam dělat, jak ho zabít. Ale čemu se já můžu divit, když oni, když tam začali hrát, tak ani tahle hra má, používá dvě tlačítka, jednu pro střelbu a druhý pro skákání. A ono jim trvalo strašnou dobu zjistit, jak se skáče. No nebudu se rozčilovat a radši si to zahraju. Já si to odpauznu. Hodím si tam prachy. A podívám se, jak mi to půjde. Tohle nejtěžší hra. Já neříkám, že to dohraju. Ale určitě se dostanu z prvního levelu. Tenhle ten rozprašovač je takový, tato zbraň taková nejlepší, sice není moc účinná, ale samozřejmě zamete celý ten obraz dokonale, takže je to jedna z nejlepších zbraní. Tamhle nahoře je plamenomet, ten je zase naopak jeden z nejhorších. Takže tohle všechno odprásknu, tady mi tady vypadne kulomet, ale ten si brát asi nebudu. Nebo samopal. Ale tady to můžu odpálit. No, radši půjdu nahoru. No, takže jsem si ho vzal hlavou. Tady nemusím mačkat, stačí držet, on střílí furt. Tady vleze človíček, vlez. Nezabije mě, dobře. Odpálím druhý dělo. Odpálím tady ten prostředek a jdu dál. No, jako tohle někdo nedokáže za půl hodiny nebo ještě díl hraní. Ne, nechápu, dobře. Tady super muzika. Nahoře mám mapu, kam mám zatáčet, abych věděl. A vždycky tady musím... Můžu si lehnout, tady vždycky musím rozstřelit to oko, aby přestal ten elektrický ohradník fungovat a mohl jsem jít dál. Dělo to sestřelovat nemusím, ale je to dobrý. No a teď jsem si vzal plamenomet a to není zrovna tady v té části moc výhodný. Tady by se mohlo zdát, ono je to strašně rychle to hraju. On by se mohl zdát, že když si tady lehnu, tak mě nic netrefí. Jo, ale tady můžu rozstřelit to oko a ono všechno bouchne. Jakmile trefím oko, všechno bouchne, hotovo. No a to ani nestihnu okomentovat, ještě, že je to tam víckrát. Mohlo by se zdát, hele, červený panáček, no a tam mi mohu dát jinou zbraň, ale to bych musel ho sestřelit. Když si lehnu, tak mě nezabijou ty střely, jo. Jenže já si musím stoupnout, abych mohl střílet do toho oka. A nebo na mě hodí granát, jako tamhle, anebo tady pošlou takovýhle válce. No ale já když budu kecat, to neudělám. Když to odbouch, tak by to. Dobrý. Tak teď tady bude bosák. No tady s tou zbraní, no teda jako. Au, tak jsem poprvý cíp. Tak jsem říkal, já jsem to netrénoval vůbec předtím. Takže samozřejmě určitě někde chcípnu. Ale rozhodně to není nic tak strašného. No, tak tady už začíná voko lítat. A ono pořád zrychluje a střílí rychlejš. No a tady s tou zbraní je to mnohem těžší. Ale přesto by to nemělo být nic nereálního snad. By měl pomalu chcípnout.
Tak, no. Tak tohle byla brnkačka, tady to začne být trošku složitější, to je takový speciální level, kde se skáče nahoru a teď je potřeba vědět, kde co vyletí, co se stane, a to já nevím. Byl, co to je byl? Aha, obrana, tak dobrý, jsem nesmrtelný, ru, co je ru? Ru, nevím, co je ru, nic mi to nedalo. Tamhle je potápěč, já bych chtěl tady to rozstřelit, tak. F, plamenomet, ježiš, to je tady ty plamínky. Tyhle pro jednoho hráče, ty plamínky nejsou zrovna moc výhodný, ale když se hraje pro dva, tak je dobrý, že oni pomalu letí, takže je takhle rozházet po obrazovce a oni pozabíjejí to, co tam vyleze. Tady bych si lehnul, tamhle z té díry bude padat šuter totiž. Ten potápěč mohl vylíst taky někdy. Tak, zastřelím. Dělo, tamhle by mohla být. Ne, dolů, dolů. Já chci tamhle tu zbraň. Já nechci tyhle plameny, už se odevří. Tak. S znamená rozprašovač. Že on mi zajede za obraz určitě. Ne, dobrý. Tak. A tady už je další bosák. Musím vyskočit, aby se zapnul. Rychle zabít dělo. Tak to se mi nepovedlo, tak to je blbý. Tak to chcípnu. Ale na druhý pokus jsem ho zabil. Au, to už jsem viděl, že jsem mrtvý, když už jsem skákal. Tak. Tohle je základ. Zničit tyhle dvě děla. A teďka tady musím... Druhý základ je to. To já to ani nestínu doříct. Vždycky zabít tady ty dva lidi, co vylezou po stranách. Protože ty se ke mně nesmějí dostat, jinak je po mně. Jo. Takže zničený další bosák. A zase jdeme tady tím dungeonem, nebo co to je. Já když... Teď bych chtěl jít dopředu třeba. Ne, teď to ukazovat nebudu. Až na začátku dalšího. Tak se chytnu. Chytnu se toho ohradníku, té elektriky. A začne mě to probíjet. A nebudu se moc chvíli hejbat. A normálně se to nestává, protože člověk dopředu nedává, že jo. Já musím si střelit to oko nahoře a tam musím vyskakovat. Oni tam posílají ty válce takhle naschval. No, tak tady s tím už mám trošku problém. Tak, dobrý. Takže, doprava. Já se tady zkusím chytit toho ohradníku teďka. A ještě to všechno na čas. Chytnu se, jo, jsem... rychle pusť, dobrý. No a zase jsem ho netrefil, sakra. Mohl jsem mít nějakou zbraň. Další voko mrtvý. Tak, tady je jenom taková zábrana, kterou můžu samozřejmě rozbít. Já bych tady zkusil chvíli... Chvíli takhle, jestli... Jo, přijde. Jo, zbraň dobrý, rozprašovač, paráda. A teďka už to můžu rozmlátit. Tak. Abych měl potom na bosáka, jestli to k němu přežiju. Ježiš, tady je oko nahoře. Ježiš, zabiju tady toho. Abych to měl nejdřív rozstřílet, aby mě to tady neotravovalo, to by taky šlo. No, už to takhle přeskáču. No, a to se jmu je to. Tak, poslední. Ne, nechci. Nechci jinou zbraň. Chci si nechat hezky tuhletu. Tak a teďka už to jenom rozstřílet, ale musím zase si stoupnout. No. Tak, to mrtvý. Jdeme. Ještě na mě letěly granáty. Ježišmarja, se nestihnu ani připravit. Tak, tady kdybych měl normální fusátko, tak to bude mnohem těžší. Tady ten bosák je vlastně stejný jako ten, co byl předtím. Akorát nahoře jsou dva. A oni, když jsou rozdvojený, tak se nedají zranit. A střílejí tady ty koule, které jsou tak trochu naváděcí. Teď to není vidět, ale kdyby letěli díl, žili díl a letěli níž, tak jsou naváděcí. A je to hrozně těžký zničit. Ale takhle, když mám ten rozprašovač, tak to snad bude v pohodě. Jo, jeden umřel a teďka už stačí sejmout toho druhého, protože normálně bez rozprašovače se strašně blbě trefujou ty jejich střely naváděcí. To rozsekáme, už by to mohlo bouchnout teďka. A jak je vidět, tak oni furt zrychlujou a střílejí jich víc a víc. No, tady lítají granáty z lesa. Co pak je tady? Zase rozprašovače. A tady jsou nějaký ty ufoní. Tady je rozstřelit a... On je tady taky blbý to, že stačí tady... Že nemusí mě jenom zastřelit,
No stačí, když se mě i dotknou ty nepřátelé, tak já hned umřu. Takže když mě někdo skočí na hlavu, nebo se ke mně dostane moc blízko, tak... Tak je po mně. Jako třeba tady už se málem stalo. Tady mě třeba střely neohrožovaly, ale běželo tam hrozně moc lidí a já jsem se málem nestihl otočit, abych je vykosil. A to by byl ten problém. Tak tady vůbec... Já tady... Teď mě myslím, bude čekat takový obrněný auto. Na to teda vůbec nevím, jak jsem ho zabíjel. Tak jo, to je ono. Myslím, že se šlo nějak takhle blízko, ale jo. Jo, ono se šlo blízko, myslím. Ale ne tak. Cítí. Kolik mám životů? Dva. Dva životy mám proto. Tady bude ještě jedno auto. Cítí. To asi ho nezabiju tady s tím. Jo, dobrý. Protože za 100 000 bodů, myslím, dostanu nový život. Proto taky, když to člověk dohraje, tak dostane hromadu bodů a asi 15 životů. Ježišmarja. Já tady na to nemám vůbec žádnou taktiku, takže tady asi chcípnu. Bych mě aspoň... Ale on mě zabil, no. Prostě nejtěžší hra, no. To je plamenomety. Plamenomety. Ještě bych chtěl ukázat jednu věc, jak se tady střílí šikmo, ale na to asi nemám čas. To radši počkám, až chcípnu a ukážu to někde na začátku znova. Taky zajímavá věc. Teď nevím, asi musí prostě fouknout. Foukni. Foukni a teď. Ne. Aspoň vidíte, že nekecám, že jsem si to neskoušel. Takže se na to musí jinak. Asi jsem si měl předtím lehnout v půlce, počkat ho fouknu. Počkat, až foukne a... Teď nejde, já už jdu, tak. Nějaká zbraň? Chci, odevři se. To až nahoře to vypadá na laser, nebo co to je, nevím. Ale já půjdu. Já tam půjdu. Tak. Jo, je to laser. Tenhle laser je taky zajímavý. A to tím, že když samozřejmě si uveme nováček, tak takhle střílí a nic nezastřelí. Protože ono to má jenom jednu střelu, jakmile střelíte po druhý, tak zmizí a znova se objeví u té hlavně. Že když chcete střelit daleko, tak musíte jednou. A je hodně účinný. Kam fouká tamhle ten dole? Tam něco hoří a nikam to nefouká. Tam vlezu a zabije mě to, ne? Já půjdu tudy radši. Jo, on fouká dozadu. Půjdu takhle, tady něco určitě bude. Fuj, ještě jsem měl ten laser. Já mám 0 životů, no, tak to je zlý, to umřu. A tady nevím, kudy mám jít, jestli horem dolem, nahoře nepřítel, půjdu dolem. Projdu, taková klidnější část. Ani nevím, jestli je to na čas, ale určitě jo. Vypadá, že není, lehni si, já jsem si chtěl lehnout, ne. Jsem omlem skočil. No tak na první pokus to není špatný, ne. Tak připojovat se samozřejmě nebudu, protože nejsem lama, to bych to dohrál úplně automaticky. A ještě jsem chtěl ukázat to střílení do stran. Respektive do stran. Šikmo, co to tam je zakaz? Ten štoreček. Nebudu se podepisovat. Takže hodíme prachy pro jednoho. Tak. A střílení šikmo. Když se podíváte, si nechám laser. Ne, laser si nenechám. Jo, ještě jsem chtěl zkusit, já jsem se vždycky bál. A bál jsem se dobře. Že když mi vybouchne ten most pod nohama, takže mě to zabije, ale nikdy jsem to neměl ověřený. Tak teď jsem si to ověřil. Ne, dělo. Ne. Vystřelilo, rychle zabít. Dobrý. Takže já tady můžu střílet nahoru, anebo můžu střílet šikmo. Ten panáček ukazuje, jo, ten voják. Šikmo nahoru, žádnou mezipolohu nemá, ale přesto střílí v několika polohách. Když se podíváte, to zvednu nebo dám dolů, tak on to střílí šikmo, víc šikmo, méně šikmo, že z toho prakticky trefí cokoliv, jo? Že to nejsou jenom dvě polohy. To je taky zajímavá vychytávka. A tohle odbouknu z dálky,
Tady vyleze člověk. Tak. Tohle taky vybouchnu. Ještě si demonstrujeme střílení šikmo. Jo, že to není jenom takhle. A nebo jenom takhle. Můžu udělat krásně. Takový vějíř. Několik poloh. Ačkoliv ta animace toho vojáka tyhle polohy vůbec nemá. Takže je to vymakaný. Tak, tuhle zbraň bych si mohl nechat, jako když přijde něco dalšího. Proč ne? No a teďka bych se chtěl teďka dostat ještě dál. Takže to znamená nedělat chyby. Na body nehraju, takže mě to nezajímá, jenom abych co nejrychleji prošel. Takže půjdu jenom po očích. Tady možná zničím ty děla, aby mě tady neotravovali. No, teďka už jenom budu ničit toto. A je to. Je, já jsem si měl vzít rozprašovač, tady to blbý sakra, tak já se chcípnu. Já jsem takhle mezi těma koulema. Tak, teďka na tohle druhý. Ono to zraňuje jenom, když je odevřený. Tak, a já ani nevystřelil další. To je taky zajímavý, že on střílí tři koule najednou. Tady vlastně nemusím asi nic dělat. Ale když ho zabiju včas, tak on vystřelí jenom tu jednu kouli. Jsou dva výtahy, můžu jet levým nebo pravým, ale je to úplně jedno. To je jenom takový zpestření. A taky je dost nevýhoda to, že když já ležím a chci se otočit na druhou stranu, tak on si stoupne a lehne si. Takže když tam lítají nějaký kulky, tak mě to zabije. To vypadá jako plamenomet zase, no jo, ten nechci asi. Ten plamenomet nehází ty bomby. Ne! Jak jsem ho minule sejmul? Můžu ho zabít? Nemůžu. No, nemůžu zabít. No, tak to je blbý, no. Jo, tak tohle sejmu zezadu. Plamínky nechci asi, radši budu mít flusátko než plameny. Já myslím, že tady budou šutry, ale tady dělo. A to je taky zajímavost, když člověk hraje nějakou hru úplně poprvé, tak dává víc pozor, protože neví tolik, co ho čeká. Ale jakmile už to trochu ví, tak začne být nepozorný a stane se mu to často osudným. Proto na první pokusy někdy se nahraje hodně bodů a na další už ani ňo. Tak. Ježiši, on mě nezabil a přitom asi jenom proto, že skákal ze zdola, tak nebyl pro mě smrtelný sakra. Už jsem to měl všechno vyčištěný. Vždycky. Poukni, dobrý. Z jedné strany, z druhé strany a už to jenom sypat nahoru do oka. To je sice nějaký diamant, ale pro mě jsou to všechno oči. Tak, minuta 47, na to mám tady, je to vysoký oko. Radši to tady vykuchám, protože mě to... Nebo, počkat, tady by mohl přijít červený, jo, přesně tak, dát nějakou zbraň. Aspoň kulomet, samopal. Někde jsem zaslech rozdíl, jaký je rozdíl mezi samopalem a kulometem, a od té doby, když to řeknu, tak nad tím musím přemýšlet. Lepší nevědět. Tady je to nejlehčí, tady můžu v bezpečí ležet, odbouchnu oko a je to. A tady je oko zase nahoře. Ale ne, nebo jo, co to je? To je to samý. A kdyby to bylo rozprašovat, bylo by to lepší. Tak, poslední, před bosákem. No ten bosák bude horší teďka. S touhle zbraní, už ty... Naváděčky jen tak nezabiju. A on zabije mě? Tak tohle je jenom ta předzvěst, to je jednoduchý. No a teďka to začne. Sakra, jsem to udělal blbě. Je lepší takhle vystřelit, ať to tam střelí víc střel. Tak je dobrý zastřelit nejdřív jednoho, dobrý. Ty naváděčky ještě nevypadají zle, jenom se tam tak kroutějí trošinku. Pozdě.
teď, ale teď jsem neměl zase náboje, no teď jsem vůbec netrefil, to sakra. A zase, už dvakrát jsem ho vůbec netrefil. No teď trošku. Už začíná být naštvaný. No, tak to nebylo tak hrozný. On zase tenhle kulomet na rozdíl od toho fusátka. Nebo možná i na rozdíl od toho... Samopal. Dobře. Nebo možná i na rozdíl od toho... Od tohohle rozprašovače je účinnější. Poslední vetřelec mě sejmul, nebo co to bylo. Takže s fusátkem. Tak, tady budou někde ty kulometový hnízda. Fuj, tady byl. Ještě jsem měl ruku rychlejší než... Tak. Tak tady už začínají trošku složitější situace, ale furt bych neřekl, že je to nějak extra těžký, stačí s tím počítat. Au. Tady to musím rychle zabít. Ten kulomet by... Dobře, tak já tomu budu snad říkat kulomet. Samopal by se mi hodil, protože ten nemusím tady mačkat jak blázen, ale stačí držet. Až mi dojde rychlost mačkání. Umři. No. Dobrý. Potřebuji zbraň. Ježíš, tady bude ten dědek. No tak se mě zabije. Na to nemám žádnou strategii. Strategii ani zbraň, takže to je jasný. Dědek. No, hází tři koule a přeskočím dvě a co? Tak to bylo horší. A teď to bude jenom horší ještě. Ne, nebude. Chtěl bych se dostat ještě tam za to, jak jsem se dostal poprvý. Že tam už by právě někde měl být konec, jo. Pak ještě jako další level, vetřelecký přímo. Není to dlouhá hra prostě. Tak. A teďka už na ostro. Žádný blbosti. Laser, potřebuji laser. Jo, tady jsem ztratil život na mostě, jsem testoval, jestli mě to zabije. Jo, a ještě jedna věc je tady. Tady ve vodě můžu střílet, nemůžu skákat. A můžu se schovat, potopit. A to znamená, že mě nestrefí cizí nepřátelská kulka. Ale když mi ten člověk skočí na hlavu, tak mě zase zabije. No, to je ta smrt dotekem. Ta furt funguje. Tak. Ten samopal jsem asi neměl vystřelovat. Tady bych to možná... Zabije mě to. Že bych to možná odpálil odsaď. Nech mě. Protože nemůžu trefit to dělo. Tak, takhle, no. Je to hrozně neúčinný, tenhle ten rozprašovač. Ale zase bezpečný, no. Je lepší si počkat a všechno v klidu sejmout, než to sejmout rychle, ale nepřežít to. Já jdu špatně. Ani to nemá tak rychlou kadenci tady v tom. No tady, když mačkám rychle, tak to stejně střílí dvakrát a nic. A radši jsem se kryl. Jo, zvuky to dělá, jako kdybych střílel furt, ale zase rozprašovač. Nepotřebuju, tady stačí, když budu ležet. Tak. Já taky jsem tady nevypozoroval, což ty hry rádi dělaly. Že čím měl člověk silnější zbraň, tak tím to bylo na něj zlý. Víc zlý všechno. Buď víc ubírali nepřátelé, nebo rychleji stříleli a podobně. Nevím, jestli je to i u téhle hry, ale... Zatím mi to nějak nepřijde, ale klidně to může být. A většinou to bývalo u stříleček, kde se lítalo s nějakým letadlem nahoru a podobně. Nejú plošinek asi moc ne, ale všechno je možný. Je to taky hlavně dělaný kvůli tomu, že když člověk umře a nemá žádný zbraně, tak aby měl ještě nějakou šanci.
A teď jak to mám sakra udělat, aby on mě tady nechal potápěč. Ne, zabij mě. A tě zabiju takhle zhora. Tak. Tady vleze dělo, to už víme. Nebudu si to plíst s šutrem. A vždycky je lepší pořád pálit. Že i nějaká zbloudilá střela může zabít nějakého nepřátele někde daleko, kde s tím třeba ani nepočítám zatím. Tak já půjdu rovnou nahoru. Mám tuhle tu. No tak jdu sem. Já, takže tohle jsem sejmul. Druhý dělo jsem sejmul! Chcípni! Dobrý. Dobrý. Ty mě nevyděsíš. Tak. Stačilo zachovat chladnou hlavu. A bylo, ten zprava nevylez až teď. Když spožděnej jsem mu to nějak rozhodil, ten jeho cyklus. No. Takže, základna číslo 2. Oko nahoře. Sejmutý. Zbraň mám dobrou, nepotřebuji žádnou jinou. Úplně nejlepší by bylo, kdybych... No, ne, nechci, nebudu střílet. Protože když jinou zbraň nechci, tak většinou se stane to, že ji omylem dostanu. Že mi spadne na hlavu, aniž bych ji chtěl. Tak tohle to by mělo být v pohodě. Tady jenom ležím. Ta ani nestihli vystřelit ty děla. Jo, jinak jak tady na konci chodím doleva nebo doprava, tak to si nemůžu jen tak vybrat, kam chci. Podle té mapy nahoře, kam vede ta cesta, tak tam musím zahnout, jo. Takže teďka můžu zahnout jenom doprava. Kdybych šel doleva, tak tam to nejde. Takže musím doprava. Ne, nechci zbraní. Ten nevím, jestli je nahoře nebo... Granát, ten je trošku nebezpečný. A je to. Uf. Tak, tohle by mělo být teďka v pohodě, když mám rozprašovák. Ale jak jsem to rychle... To je zajímavý. Jak jsem to rychle zabil. Buď je to tou zbraní, že mám tuhle tu zbraň. A ta hra ví, že to mám teda jednodušší. Tak... A nebo je to tím, že jsem je rychle pozabíjel, tady ty oči. Tak se hned objevil tenhle ten bosák. A ještě nebylo sestřelený ani to trojdělo nahoře. Když to předtím, to myslím, bylo jinak. Možná se sice pletu, ale teď mi to tak přišlo. Už se ty naváděčky začínají rozjíždět. Dobrý. Takže zase tato. Tady budou ty ufoni, nemám rád, co se tady začnou... Žiši, zbytek granátu mě zabil, no, tak to je pěkný teda. Ne. A fusátko. Tady sice dostanu rozprašovák. Ne, nezabíjejte mě. No, když si vezmete, že na poprvé, když jsem tady byl, tak jsem to dal úplně v pohodě. A teďka s tím mám prostě problém. Jak je sejmout. Jsem se nemohl rozhodnout, jestli mám jít nebo nejít. A pak už bylo pozdě, no dobrý, no a stálo mě to život. Takový blbosti. Kde dělo? Sejmu, tenhle mi skočí na hlavu, protože jsem byl moc daleko. No tak to je jako tohle, ne. To je blbý. Mám zase 0 životů, úplně trapně, všechny zkažený. Ale mojí blbostí, jo, ne tím, že by ta hra byla nějak extra těžká. Tohle potřebuju. Jo, aspoň, že mám samopal. Teď to bude parádně, hele. Moc parádně to nešlo, ale aspoň bez námahy. No a tady u dětka zase skončím. Protože jako nevím, co s ním.
zase dva přeskočím a na třetího spadnu. Tak ještě bych tomu dal jeden pokus, protože tady jsem těch pět životů, nebo kolik, čtyři možná, zkazil úplně bytečně. Aha, konec, co? Ne, zapisuju se. Byl jsem lepší než předtím. Takže poslední pokus tomu dám. A titulní obrazovka, k tomu jsem chtěl taky něco říct, jak jsou tam ty dva chlápci. Doufám, že si vzpomenu ještě potom. Tak, vemu si rozprašovák jako lama. Po mostě jsem nikdy nechodil, většinou teda maximálně při dvouře. Ani nestihnou vystřelit. Zase jsem tam vystřelil ten samopal. Sejmul jsem ho, dobrý. Na rozdíl od jiných her, tady nejde namířit nahoru, a aby to zůstalo namířen. Musím tam pořád držet tím směrem. On se sám jinak srovná. Tady je samozřejmě chyba, že když jsem až na konci, tak prostřílím skrz většinu střel. Skrz ty dveře, nebo toho bosse, nebo jak to nazvat. Tak zase tady musím doprava. To je docela zajímavý, že tady je ten elektrický ohradník. Ale jako ve skutečnosti tam je k ničemu, že? Protože nikdo, kdo to zná, nepůjde nahoru. Proč by se toho někdo chytal, že? Nechci. Kdo ví, co to je? Já mám zbraň, která mi stačí. Tak. Bosák. Stranu. Tak, všechno zničený tak rychle, že ani oko se nestihlo objevit. Teď nevím, někdy tohle oko střílí dva ty ohně za sebou. A teď nevím, buď je to při dvouře, anebo pokud je tady nastavená těžší obtížnost, pokud to teda jde tady u té hry. Jakože určitě jde. Já hraju na tu základní, na kterou je to nastavený. Ne, já jsem to nechtěl. A tady u té zbraně ještě, když vyplejtvám všechny ty rychle, tak pak mi to nestřílí, dokud ti nezaletí za obraz a nezmizej. Jo, všechno jsem vystřílel a pak můžu mačkat a na prázdno a k ničemu. Ah, jsem na sebe svým. Chce tato zbraň jako ta je hrozně neúčinná, ale dobrý. Tak vylez. Dobrý. A rychle se střelí dělo. Rychle se střelí druhý dělo. To se mi nepovedlo. A teď už je to v pohodě. Teď už jenom ze stran a tady to. Tak, a teď už je to úplně v klidu. Ještě ten napravo má vylíst, má zase rozhozený rytmus. Tak. Projdu tunelem, zabiju bosáka, jestli mi zůstane rozprašovák, a pak zase ta zima hrozná. Bych se rád dostal aspoň za tu zimu. Ani nevím, co v zimě je za bosáka. Ne, nechci. Tak, jednoduchý oko na zemi. Granát, ten je dobrý. Radši to vemu na jistotu. Nebudu obtěžovat, prostě to sejmu, dobrý.
A poslední před bosákem, tady nevím, možná ty děla taky zničím. Ne, granát, ne, oni mi dělají problémy. Granáty jsou blbý, protože oni vybouchnou a ještě potom chvíli to zabíjí ten výbuch. I když už by si člověk řekl, že už je to prostě vybouchnutý. Tak. A já bych rád ukázal, jak se to zblázní, když na to nemáte zbraň, ale si můžete zahrát sami a zkusit si to. Jinak tenhle, jako když je tady tato zbraň, tak je to dobrý. Ale když máte jenom flusátko, tak to skoro ani nejde. No tak jsem vám to stejně ukázal, no takhle se to zblázní. Akorát, že jich tam lítá víc a takhle šíleně. Tohle se zbláznilo nějak ještě úplně dřív. A proběhnu to. Teď jsem to nestihl. Tak to je pěkný. No, takže ani teď to nedám. Ty mě zabiješ, protože mám posunutý obraz. Tak umři. Já to přežil. Dva životy, tak to je zakletý tohleto. No, aspoň jsem potvrdil tu základní taktiku, že na poprvé to člověku jde nejlíp. Ale jako dohrál bych to. Když bych to ještě párkrát zkusil, tak to dohraju. A možná, že taky je to kvůli tomu, že u toho mluvím. A to se potom člověk hůř soustředí. Tady budou ty dvě auta a pak bude dědek. Ježíš, mačkej! Brý, tenhle výbuch naštěstí nezabíjí, protože jinak už bych byl mrtvej. To je jenom ten od granátů. No a teď bude dědek. Já zase nemám taktiku, můžu mu se střelit i střely nějak, tímhle by to možná nějak šlo. A nebo můžu zabít tak, že ani nevystřelí. Tak to se povedlo. No a tady teďka nevím, co mě čekám. Vím, že tady bylo někde dělo. Ale myslím, že bylo dole, není? Jo, tady mě to zabilo, ten oheň. Foukne. Já si ale lehnu, počkám. Tak. Ty skákači na hlavy jsou taky nebezpečný. Radši počkám chvíli, než aby mě to ožehlo. Tady je nafouká dolů, tak foukni, tak. Tady je ten laser. Tohle fouká dozadu, že jo? No a jdu radši nahoru. Ale zase, když je člověk... Tak kam to, kam? Já jdu. Jdu. Jo, dozadu. Tohle taky dozadu. Zase, když je člověk dole, tak snadno střílí nahoru, ale když je nahoře, tak dolů se střílí hůř, protože se zároveň i lehá. Tady bude další dědek. Musím ho zabít. Tak tentokrát se to nepovedlo. A nemám rozprašovač, tak to je blbý. Ještě dva životy. Ještě jsem se nepřekonal, jako co se týká toho, kam jsem se dostal poprvé. Ale vypadá to zatím trošku nadějně. Proběh jsem to, dobrý. Sakra, jsem chtěl zbraň a on tady otravuje tenhle ten s tím dělem, takže mi ulítla. Co tady sakra s tím? Se musím vejít mezi. Co to je? Co to mělo být? Já jsem se bál, že mě to zajede. Jdu dolů. Tady to vypadá na bosáka. Skokaní na hlavu, tady bude ještě dělo. S tím musím pamatovat dělo. Jo, takhle se to dalo sestřelit, když ležím. A jinak by mě to asi přejelo.
Fuj, tady byl, fakt tady jedělo. Jo, tak já už nejdu do dalšího levelu, já jsem tady rovnou, tohle už je poslední, na konci je vetřelec a toho když zabiju, což s jedním životem ho nezabiju, tak je konec hry. Jo, to už je tady, tady už je hlava, já myslím, že ještě půjdu nějaký kus. Tohle by stačilo zabít tuhle hlavu, je konec hry. Takže co mi tady budete vyprávět, že je to nějaká nejtěžší hra na světě? Stačili mi kolik? 4 pokusy? 5? A dostal jsem se ke konečnímu bosákovi. Ale ještě jsem chtěl říct. Škoda, že jsem ho nezabil. Kdybych měl třeba ještě jeden život, tak by to vystačilo. Protože bych měl tady asi o milion, nebo o 10 milionů, víc. Nevím o kolik, ale o hodně. A asi 15 životů. No a tady jsem chtěl říct ještě něco k tomuhle obrázku. Tady jsou dva lidi. Jeden, nevím proč je tam ten šedivý čtvereček přesto pod tím vokem. To je nějaký kas. Ten tam normálně není, ale. Takže ten vzadu, ten člověk, to je jasný Stallone a ten vepředu je Schwarzenegger. To víme všichni. Ale oni to museli pozměnit a nazvat ho Lance a Bill. Ale my víme, jak to je. No. Takže to by bylo asi všechno. Příště bych si to mohl ještě dát, protože je to zajímavý, zábavný. Když má člověk ty zbraně, tak je to celkem jednoduchý. Když o ně ale přijdete, tak pak už to skoro někde ani nejde. Že mě tam zabili ty dvě naváděčky, to byl nějaký podraz od té hry, protože měl jsem rozprašovač ze začátku a ještě se ani pořádně nerozili a najednou se splašili a prásk do mě. Stálo mě to dva životy a kdybych ty dva životy teď měl, tak to už teď jsem to dohrál. Mohl bych si to dát klidně ještě jednou a dohrát to, ale mohl bych třeba zase jindy. Takže já si to nechám na jindy a navíc na Rotax máme, jsem to už dohrál dávno a mám tam zapsaný rekord, takže stejně bych se nepřekonal. Takže myslím, že takhle to stačí.